Dobrý den, já se jmenuji Rudolf Kukla a dneska vám tady ukážu, jak přežít survivalu, možná. Jestli mě furt někdo nebude zabíjet. No? Dobrý, takže. Tak, skočíme. Takže, předtím ne, můžete klidně, když nechcete to furt dobrat, tak to můžete prostě zničit. Oh yes. Sakra. Dřevo. Houby, kde jsou houby? Tady mám houby. Jupí. Jasa, nebo jas. Jo. Já bych potřeboval nejdřív to. No, ne. Ale nejdřív dřevo, potřebuji tady nějaké vytěžit. Dobrý, tam už neosáhnu, sakra. Vezmu si hlínu, jasám. Sakra. Musím ale natěžit nějaké to dřevo. Oh, jeskyně! Tam? Dobré, ale jdeme se do ní radši kouknout. To není žádná jeskyně. Pojď se tam podívat, tam tady bývají dobrý věci, uhlí třeba. Neboj se namočit, tady tady nic nesežere ve vodě. Já vím, já chci, ale bych něco mohl o to, hlavně to. Aha, tady. Takže, začneme. Jo. Takže začneme dřevo. Tak crafting. Počkej, já si vyrobím crafting zatím. Ty. OK, máme crafting. Za místo dřeva, to už nebudeme potřebovat. OK. Sakra. Crafting. Hop. Ta. A jo. Jo, jablíčko, počkej mě. Jo, dobrý, mám jablíčky. O, další tohleto. To už jsme tady potkali. A to je jaskyna. Tak já jsem, jo, mám tady kopáčky. Dobře, takže ukážu vám, jak se přepnout do kreativu, jo. Musíte dát nejdřív J. Dobrý. Musíte hrát dát. Takže game mode. Si myslím, že C. Jo, game mode C. Takhle game. To je na sakra. Game. Data, ne mezera. Tak game mode. G. Mezera. A C. Pardon. Dobrý. A teď musíte dát enter. Dobrý. Sakra. To nebylo enter. Jo, dobrý. Vidíte? A teď udělám potvrzení. Vidíte? A jste v kreativu. Musíte si vybalit nějaký dobrý věci, jo? Takže torčky nepotřebujeme, crafting nepotřebujeme, tohle nepotřebujeme, tohle taky nepotřebujeme, tohle taky ne. Tohle taky ne. Tak, potřebujeme diamantový dva meče, aby jsme... Tak, vezmeme si luk a šípy, několik. A nějaký brnění, protože když jsme tam šli bez brnění, tak co by jsme tam dělali? Tak by nás střelilo už přejdeme od všechno. Dobrý. 64 ší bude stačit. U natáčení dobrý. Je soply, vypadá to divně. Že. Tak, ještě brnění. Jsme si diamantový, máme a jídlo. Jo. Tak, já mám pod kontrolou ještě. Dodej si místo helmy creeperskou hlavu a tě prča. Dobře. Tak, všichni se koukejte. Sakra. Tak. Sakra. Kde je creeperská tady?
Dolů, dolů. A nějakou si vyber. Nejlepší bude creeperovat. Tady. Ukážu vám. Ne, hele. A teď vám něco ukážu, jo, hele. Všichni čumte, jo. Já vím, že se... Vidíte? A jsem zombie. Zombie chtít. Zombie má diamantovou zbroj. Zombie chtít víc. Sakra, truhlu tady nepotřebuju. To je taky nepotřebuju. Co tady všichni dělají? Štít si vem, jo? Já ti řeknu, kde je štít. Štíte, kde se schováš? Tady si. Tady si. Tak, a už jsem diamantovej. Tak, ne, ty jantý ne. Jo, jídlo vlastně, jídlo. Takže, vezmeme si gold, je blká? A pak dorte ještě kejky. Kejky a tě prča. Kejky a tě prča. Dobrý. Kejky. Dobrý, jedné. A sýr, sýr. Jo, sýr. Sýr. Sýr a torče přeci. Jo. Tak ne. Torče jsou tady. Torče, aha, jo, torče. Ještě torče. Torčíky, morčíky. A krumb dia. Jo, máš pravdu. Ježiš. Nástroje krom... Ten tady vlastně. Tady... Ne, já tam dám TNT. TNT. TNT, TNT, když se TNT chodil na nervy s nějakým jako... No. Tak dáme jedno TNT. Zapalovač. Tak. Escape Game Mode S. Ta, jo, Game Mode, a vy jste viděli, tak já tady teďka napíšu Game Mode S, jo, a to je přepnutí zase to. A jo, ještě postal Ečko. Počkej. Musíme to vymazat. Musím to vymazat, dobrý. Takže, a ještě postal, postal to, jo, postal to. Tak jdeme, je, počkej, já to sám napíšu, takže jdeme, kdyby bylo deset, tak nech toho. Takže jdeme po. Jdeme po de... Jsme zase, ujištění, že jsme zase, vidíte, už jsme zase normální. Halo, jo, mám pod tím úplně, jak když byl přivečený karneval. Dobrý, vezmu si meč, meč. Kdo? A dej pravý, zkus dát pravý, ani se tě ani se uvidíš. Vidíš, to se brání. Sakra. Torče, torče. Takže. Stopuj. Už vidím zombíka. Dobré. Nesmíš být tak pomalej. Slyšíte to všichni? To je jeskyní zvuk. Sakra. Musíš sem dát torč. Kde se mám vydat? A už tady ten zombík. Macha zombí přitahuje světlo torč. Tato? Chceš říct něco, co určitě nevíš? Zombíky zabijí denní světlo. Ale světlo torč dělej. Přitahuje. Tak proč už nejde? No nic. Takže já si myslím, že... Ale lidi...
promiňte, ale tohle fakt nedám, protože kdybych tam jako vkráčel, tak vůbec nemůžu si to pomoct, jako gamemodec, takže... Pořádně tady za mě nikdo neobjeví. Takže, ale fakt lidi, omlouvám se, ale fakt to jinak nejde vůbec, protože... Tak, dobrý. Takhle by to totiž vůbec nešlo. Takže, tady jsme vidíte, víte, že jakoby v tom... Jak se to jmenuje? V kreativu nás nikdo nezabije. No a v survivalu to si myslím, že taky... Jo, v survivalu ne. No, v survivalu nás všichni zabijou. Houby. Houby, co tady dělají, sakra houby? Kdy tady už někdo bude, abych s ním se určil bojovat? Nikoho tady nevidím. Dobrý. Ježíš, je to byla hra na podlačky. A už tam slyším zombíčka skákat. Někde zase. Ovce! Konečně něco dobrýho, konečně dobrý znamení. A pojď hledat nějaký hodný místo. Já hledám příšer, abych něco mohl... Tak si je namnož, ne? Najít. Jo, tu si je namnožit. Hele, lidi, víte, tady nejsou jenom meče ani takové věci, jo? Tady jsou i... Zavejte. No, ale... Ach jo. No, jo, vezmu si pavouky, ne, koslivce, ne. Creepery. Jo, dobrý, máme... Sakra. Musíš si to dát místo něčo. Místo dortu to dej. Jseš v kreativu. Tak. Postel. Místo meče. Tak jak přežít? Jo, to je, jak přežít v survivalu. No, jak přežít v kreativu. V kreativu. Sakra, já jsem se chtěl něco napsat. Oh yeah. A už tady je zombík, už třeba ho zabít, dělej, zabij! Konečně zombíček! A zombíku, čau zombíku, halo! Halo! No je hluchý, vidíte sami, jsou hluchý jak o celotě. Jsou taky hluchý, si myslím. Creepy. Se to něco zavřít. Jo, on je za mnou pod zemi. Tak. Tak. Sakra. Ten štít musíme vyhodit ovšem, protože to jsme to s tím udělali jinak, to jsme nemohli tam rozmnožit creepy. Sakra, to je moc vysoko. Já se na to fakt už vykašu. Už to začíná, už se zaspěte uši, protože fakt to je velký výbuch, kdo to má hodně... Jeden bouch nás zabije všechny, že jo? No, jeden bouch nás zabije všechny, celá asi džungle, nebo všechno tady vybouchne. Ne, vybouchne jenom ten jeden, zbytek nevybouchne. Dobře. Počkejte, já si vezmu... Perfekt, to už nebudem tohle potřebovat. Vidíte? No,
a je to. A je to celý, to tady byl větří. Hej, žádný odbíhání jako. Tak. Musím si vzít i TNT, protože jako klip, že mi vybouchly jenom za 8 dní, ježiši, Minecraftových. Vždycky Minecraftových, protože kdyby to bylo, no někdy. Jo. Tady jsem se předtím vyspal. Takhle. To ovšem zajímá, že jo? Tak. Je zapálíme si pastel a to bude další výbuch. Takže. Připravte se, že pastel bude. Ona nahoří. Dobře. No, dobrý. Cípanec. Cíplin. Je. Yeah. Tak, díky, že jste se koukli na tohle video, doufám, že mi napíšete několik lajků, možná, že, ale budu určitě pokračovat s tímhletím videem, takže ahoj, uvidíme se příště, nashledanou.